Oženo, sežeň Matěje a Petra. Okamžitě do mé kanceláře. Přijdi tři. Tak, oženo. Naše výdělky rapidně klesají a já od tebe, přímo od tebe a dvou dalších potřebuju, aby se natočila video. Dobře. Jasný? Dobře. Máš na to jeden den. Teď vypadni. Matěj. Půl roku už jsi neudělal žádný kuchařský video. Takže po tobě chci, aby se sebral s tou svou kuchařskou bandou a šli i hned něco natočit. Jasný, víš, co po tobě chci? Jasný, šéfe. Potřebuju prachy. Tak vypadni. Ještě nechci ani vidět. Jak se jako považuješ, nechodí do práce? Můžeš to napravit. S jedinou věcí. Máš na to jeden den. Natočit mi něco, co se bude na našich internetových stránkách vnímat. Jo? Tak vypadni. Že chci ani vidět. Teď předstoupí Božena. Dobrý den. Ahoj, tak tě u nás vítám. Tady máš papír a tam se sedí. Jo, děkuju. Kdo to byl? Nuda. Teď předstoupí náš milovaný Matěj. Vítáme vás v Kuchti nebo zemřeš. První kuchařské show, ve které soutěží si soutěží o svůj holý život. Světoznámý kuchař Matěj vyrazil do ulic, aby odchytil pět nic netušících obětí. Oběti přískající čirou radostí byly poté přesunuty do Matějovy kuchyně, kde jim byly představeny pravidla soutěže. Aha.
ukáže, jaký jste dávali pozor při sledování mých úžasných pořadů. Byli jste vybráni do soutěže Uchti nebo Zemřeš. Soutěžící Pindě Locásek krájí svůj oblíbený chleba, který ale v Matějově kuchyni bohužel stvrdnul. Jeho úsilí je zřejmé. V předchozím rozhovoru nám ale prozradil, že Matějovi příliš nefandí. Nenávidím Matěje! Na druhé straně Matějův zarudý fanoušek Markus Kozák se rozhodl postupovat dle Matějových ověřených receptů odkoukaných z jeho kuchařských pořadů. Mezitímco naši kuchaři připravují své pokyny, se zbytek kvapených soutěžících vydal na šmejdění po Matějově rezidenci. Nyní budou pokyny předloženy samotnému Matějovi. Kuchař je umělec a psycholog a koumes. U stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zbojí naše duše hladovějící? Kuchař s bílou čepicí. Jsme lidé různých názorů, jsme z rozdílného těsta. Když dostaneme se do sporu, tak nevíme, kdy přestat. Když zpíváme si do očí a přem se víc než ostře. Fuj. Matěj se po dlouhém zvažování a četných konzultacích rozhodl, že nakonec uvaří oba kuba na soutěžící. Kuchař je umělec a psycholog a strateg. Plné mísy chytře vmísí do šarváte. Má v rukou argumenty, které přesvědčí, tedy hned a bez řečí. Co to děláte? Co to? Co to? Nenávidím Matěje. Nyní půjde Petr. Ne! Vítejte u pořadu s Petrem v divočině. Dneska jsem se rozhodl vypravit se do džungle maloměsta, abych odchytil pár místních exemplářů. Myslím si, že tamhle máme našeho prvního úlovka, a to lavičku se povaleče. Čau, já jsem Logic A a mám nový iPhone A, koupil jsem ho na bazaru a musím říct, že to je nej. Švýpaš, přijedu jakože škr, tomu vr, jako bez šledovej jakože brr. A děky je doktor jakože drr, co ty jsi furt tak hr, pak jsem radšíš jakože grr. V dnešní době se dá v popelnicích i dobře obléknout a najíst. Zde vidíte novodobý lid popelnicových polí. Komunikace se v posledních 10 letech razantně změnila a nyní se odehrává výhradně na sociálních sítích. Co ale nevymizalo, jsou četní komentátoři obecného dění, jejíž komunikace probíhá stále verbálně. Konečný rozsudek. Vyhazuj tebe, tebe i tebe. Nenávidím Matěje.